Nahrávám. Tak teď je asi půl devátý večer a najednou z ničeho nic sem začaly přijíždět tyhle ty policejní dodávky. Samozřejmě v řadě z nich je víc než jeden policajt. Před chvílí jich tady bylo možná 6 těch dodávek. A teď, když to spočítám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Najednou jich je tady 20. Nemáme tušení, proč tady jsou. Nemáme tušení, co se bude dít. Jako ty lidi, my řekněme, co tady dostáváme před tím plotem, tak jako nevyvíjíme žádnou zvláštní aktivitu. Spíš to množství těch lidí se tady zmenšuje, protože už nějak odcházejí. Mysleli si, že se nic dít nebude. Ono se nejspíš nic dít nebude, ale jak říkám, to, že se tady najednou těch policajtů objevilo hodně, je jako velmi, velmi zvláštní. Tak uvidíme, co nás čeká.